Vítám tě u dalšího videa. Dneska si ukážeme něco novýho. Dneska nejdeme úplně hrát Brawl Stars, i přesto, že ho zapneme. Dneska tě něco naučím. Možná jste ve hře někdy zahlídli někoho s barevným nikem a vy jste si řekli, to chci taky, nebo jste si řekli, to je debil, že si to změnil. Ať už to byla jakákoliv verze, dneska vám ukážu, jak se mění barva nicknameu. Základem při změně barvy nicknameu bude asi změnit samotný nickname, logicky. Teď, ty prďo, teď mi docela slušně přeskočil hlas. Takže si přesuneme do nastavení, já nevím, kde to je, počkej. Jo, vpravo, tři čárky, tak to je nastavení. A tady na vás svítí takový krásný tlačítko Change Name. To je jediný tlačítko, který nás dneska bude zajímat. Dnešní video bude mít tak 3 minuty, max 5 minut, prostě nic jiného nás nezajímá, jo? Důležitá poznámka svítící červeně. Jméno si můžete změnit jenom jednou, což je taky dost možné, že většina z vás už má jméno změněný. V tom případě nemusíte vůbec koukat na tohle video, vy tohle dělat nemůžete, ale pokud jste furt tady a zajímá vás to, já vás to naučím i tak, i když to nemůžete využít. Založte si nový účet, tam si to jméno klidně změňte. Způsob, jak změníte barvu jména, je úplně jednoduchý. Použijeme jeden speciální kód. Teď mě pozorně vnímejte, jo? Napíšeme totiž speciální kód, který se skládá z 8 symbolů a písmen, čísel. Je toho fakt dost, jo. Začneme tímhle s tím divným symbolem. Nemám nejmenší tušení, jak se mu říká, je to prostě nějaký symbol, nejspíš hranatá závorka, svorka, něco takového. Potom napíšeme C jako color. V tu chvíli vám to zmizí. Nic jste neudělali špatně, takhle to má být. A teď strašně důležitá část, musíte si vybrat číslo. Teď vám tady vyskočila tabulka čísel a barev, jaký k tomu jsou, jo. Pokud chcete jméno černý, tak si dejte nulu. Pokud chcete jméno červený dvojku, pokud jste světle zelenou, dejte trojku, pokud modrou čtyřku, světle modrou pětku, světle fialovou šestku, žlutou sedmičku, osmička je taky nějaká taková fialová zvláštně a devítka je tmavě červená. Mně se tam líbilo hrozně moc variant, ale nejvíc zvláštní, nejvíc výjimečná barva, kterou jsem nikde neviděl snad a něco jsem projížděl globál, svůj klan a lidi takhle různě, co jsem prostě nacházel, tak jsem u nikoho neviděl černou. A černá se skrývá, dámy a pánové, pod nulou, takže já napíšu nulu. Teďka to musíte uzavřít, takže zase zavřete svorku. A teďkon napíšete to, jak chcete, abyste se jmenovali, takže já dám normálně Ogi. Zase to zavřete svorkou. Dáte lomeno C, jako color, opět, a zavřete to. V tu chvíli by vám to mělo zmizet, takhle, jo? Zmizí vám to, vydáte continue, teď to po vás bude chtít ověření, jste si fakt jistý, jestli jste tak hloupí, že si jdete měnit jméno jako třeba tady já, takže to přepíšete celý znova, mimochodem, jestli tohle nebude fungovat, tak to bude nejlepší, jo. Taková zajímavost, jo, změna jména už šla i na Royálku, sám jsem si to měnil, sám jsem na to točil video asi 3 roky zpátky, nebo jak dlouho to bylo, 2 roky zpátky, a pak to zrušili. Brawl Stars, co jsem tak zaslechl, už je to přes rok a nějak to nerušej zatím, takže klidně si ty jména pojďme změnit, dokud můžeme. Svorka C 0, zavřít svorku, Ogi, prosím vás, vy se nemusíte pojmenovat Ogi, jo? Vy si dávíte svoje jména, nemusíte to opisovat doslovně. S tím, že je to omezený, máte tam pouze 7 písmen, protože ten kód zabírá nějaký místo ve změně jména, takže pokud má vaše jméno více jak 7 písmen, zkraťte ho, nebo máte smůlu. Je tam hodně podmínek na to, aby tohle fungovalo. Svorka lomeno C svorka. Potvrdím, mě se to trošku stmavlo, vytvořilo to opravdu to jméno, teď to potvrdím, dám continue. Teď to po vás bude chtít další potvrzení, jestli jste si úplně jistý, takže napište confirm, jako potvrzuji v překladu, dáte OK. A teďka se vám napíše your name was changed. Moje jméno se změnilo a jak můžete vidět v levém horním rohu je opravdu změněný. Rozkliknu třeba svůj klan, tak můžete vidět, že moje jméno opravdu takhle zašedlo. Nevím, jestli jsem neudělal nějakou šílenou kravinu, nějakou zbytečnost, nebo jako jestli tohle to vůbec někam vedlo. A jak říkám, chtěl jsem speciální jméno, chtěl jsem něco, co nemá jen tak někdo. Aspoň mě poznáte, až mě někde uvidíte v globálu. Jakože se tam asi nedostanu, ale kdyby náhodou, tak mě tam uvidíte. Takhle jednoduchý to je, vy si to můžete taky zkusit. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste dokoukali dnešní video až do konce. Pokud se vám líbilo, pokud jste ho shledali zajímavým a pokud si zkusíte změnu jména, určitě nezapomeňte dát like. A přihlašte odběr, protože momentálně se dějou šílené věci. V posledních 2 dnech vás přibylo 500, což je, nechápu, jo? Já jsem 2 měsíce byl na stejném místě, vy jste přibývali a zase utíkali, bylo vás furt nějak tak prostě stejně a teďka Brawl Stars strašně frčí. Strašně vás to baví, já vám za to strašně děkuji, za tuhle podporu, je to super. Možná, že v tuhle chvíli, kdy koukáte na to video, už jsem přesáhl 100 000, možná ne, možná je to někde blízko. Nemám nejmenší tušení, ale letí to opravdu raketově, takže bych vám chtěl rozhodně moc poděkovat. Takže přihlašte i odběr, pokud ještě nemáte, můžete se zakoupit můj merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku. Já vám děkuji, že jste dokoukali tohle video, mějte se krásně a ahoj.